Pánové, já vás zdravím u prvního dílu z Robloxu a zahrajeme si, já vám řeknu, jak se jmenuje ta hra, New Stars Drinks Empire Car Racing. Tak jdeme. Já už jsem jí teda, přiznám se, hrál. Tak čekáme teď, než se nám to načte. Tou chvilku. A už to bude za chvilku. Já chvilku počkejte. Tak teď takhle vám to ukáže. Vy dáte play. Teď budete čekat. Tady se spawnete. Vy budete mít od začátku jedno auto. Dáte tady to. Tady budete mít jedno auto. Já už mám dvě. Já si vezmu tady to. A já jdu jezdit. A tady, když jezdíte, tak za to dostáváte po jedných peníze. A můžu vám ukázat ještě jednu věc. Že tady je taková... Já to musím najít akorát. Že tady je taková jedna věc. Já musím ji najít jenom. Jo. Já jenom najdu. Já chvilku počkejte. Tak. Kde by to mohlo být? Já musím najít. No to teď asi najím, ale to bude až za chvilku. Takže zatím budeme jezdit, za to dostáváme peníze. Tak, jezdíme. Jejda. Co se zboural. Tak, tady pojedem. Tak, jejda. Já mám moc řídit, to si nevšímejte. Tak. A já vás jakoby naučím, jak ta hra jakoby se hraje a jako co se v ní dělá. Můžete rozsvicovat a... Jo. Můžete rozsvicovat a jakoby jako rozsvicovat a nerozsvicovat jakoby světla. Jo, já se omlouvám, já jsem to jenom střihnul, já jsem tady měl menší problém. A jak vidíte vlevo dole, už mám 389 000 korun. To je dost. Tak bychom si mohli koupit nějaký auto za 400 000. Tak počkáme, až budeme 400 000, budeme teď jezdit. A to, jak jsem vám chtěl ukázat, to je afotozóna. Tam prostě jenom stojíte a vám to přidává peníze. Tak, já jedu. Tak, jedem. Nebo podíváme se, co tam je za auta. Tak se podíváme? Ano. Chcem podívat. Teleport. Co bychom se mohli tak koupit? Se podíváme. Nebo tady je Afoko server. Můžeme se tam teď joinout. Vydělat těch 400 milionů. 1000, omlouvám se. Teď se omlouvám, jsem čekal, než se to načte. Tak, už jsme tady. A když skáčeme, tak tam to rychleji přidává. Já jenom se tady podívám, co tady je. Můžeme takhle skákat. To nám pak rychleji přidává.
Tak. Počkáme, já to teď střihnu a ozvu se vám, až budu mít těch 400 000. Omlouvám se lidi, nesplnil jsem to, neudělal jsem těch 400 000, ale mám aspoň tolik, takže jdem ven z Afrika zóny. Tak to nech, prostě, teď natáčím. Já tady mám menší boží, jo. Jo, tak teď jdeme do normálního světa a podíváme se, co bychom mohli koupit za auta. Tak, jdeme se podívat. Co bychom tady mohli koupit za autíčko. Tak se jdeme podívat. Ještě můžeme lepší. Tady to už je moc. Tady to, že bychom koupili střih. Tak omlouvám se za střih. A v jaký barvě bychom mohli dát? Tady černý, jo. Tak, koupíme to. Máme nový auto. Tak jdeme oskoušet ho. Tak, jdeme ho vyzkoušet, omlouvám se, že to... Tak, jdeme se na ně podívat. Ježiš, ještě jsme ho ani nenastartovali a ono už jede. Co to je? Fakt? Tak ho musíme spawnout ještě jednou lidi. Tak. Ježiš. To bude rychle jak... Tak já vám ho ukážu ještě z ledově. Já to jenom takhle odjedu trošku. Tak. Omlouvám se, že se mi to tady takhle seklo. Ne, tak vyzkoušíme ho maximálně rychlost. Jedem. Tak, zkoušíme, tak a tady teď to takhle 5. Už jede na 5C, už jede 280, už jede na 6C, jestli bude lepší než tamto auto, jo už je, takže kolik budeme mít schválně. Budeme mít tak, já typuju 125. A co jí dám boost? Ta nitro. 150 skoro. Tak viděli jste to, tak já se s váma loučím. Tak čau.